dobrý den. Dobrý den, koukám plný koší. Ale jo, rostou, se podívejte. Ale prosím vás, slečno, musíte sbírat hřiby. Co to tam máte za prašivky? Ježiši Maria, vy se chcete otrávit. Prašivky, neblázněte, to jsou úžasné houby. No, plýva hřiby, no prosím vás. To jsou skvělý houby, masáci, holubinky, to neznáte? Zkuste to. Prosím vás, dejte pokoj. Naschle. No zkuste to, ale víte co, já se s váma nebudu hádat. Hřiby nerostou.